Vítám vás na přednášce a diskusní debatě, doufám, o tématu mindfulness a psychedelika. Ten můj záměr je takový, že plánuju tak snad to stihnu tak nějak necelou, možná hodinku, že budu povídat něco, promítneme si něco a doufám a těším se, že je tady spousta lidí, kteří máte zkušenost ať už mindfulness nebo s psychedelikama nebo dokonce s obojím, tak doufám, že přispějete do sdílení svými zkušenostmi a nějakými sofistikovanými otázkami a tak podobně. Mám tady pár východisek na úvod. Meditační zkušenosti, a budu mluvit především o takové té intenzivní meditaci, to znamená meditaci mindfulness, kdy se člověk rozvíjení všímavosti, mindfulness všímavost, věnuje třeba 16-18 hodin denně, měsíc, dva, jo. O takovéhle meditační zkušenosti budu mluvit a když srovnáme takovouhle meditační zkušenost a některé psychedelické zkušenosti, tak jsou tam překvapivé podobnosti z hlediska fenomenologie i, co je zajímavé, z hlediska neurofyziologie. To když jsem si uvědomil, tak mi to začalo vrtat v hlavě. To, co mě ale zajímá jako psychologa, terapeuta především, nejsou jenom ty samotné zkušenosti, ale hlavně jejich dlouhodobý dopad, jak mění náš život, jak mění naše prožívání, naše chování. Takže toho se dotkneme za chvíli. A taková otázka, která mě teď zajímá ze všeho nejvíc a těším se, že i vy se k ní třeba vyjádříte potom v té druhé části, až bude prostor na diskuzi, tak je vlastně otázka, jestli se tyhle ty zkušenosti můžou nějak třeba navzájem doplňovat, jestli je pro meditující zajímavé absolvovat třeba ceremonie s ayahuaskou a naopak, jestli je pro lidi, kteří absolvují různé ceremonie z psychedeliky, nějak zajímavé meditovat anebo studovat meditaci. Na úvod teda pár slov o tom, jak vlastně probíhá rozvíjení meditační všímavosti a hledu. Protože v tom původním buddhistickém kontextu všímavost je prostředkem k něčemu. A je prostředkem k rozvoji vhledu. Člověk, když rozvine intenzivní všímavost, tak vlastně prokoukává vlastní zkušeností, jak funguje lidská mysl, jak ta mysl konstruuje ten svět, který vlastně považujeme za realitu. A samozřejmě další věci si povíme za pětí. Co je to všímavost? Předpokládám, že v dnešní době už většinou nějakým způsobem víte, že ten termín je hodně populární, takže jenom stručně. Taková základní definice, co je všímavost, můžeme si říct, že to je nějaká schopnost si uvědomovat procesy, které probíhají v našem těle a v naší mysli v přítomném okamžiku, ale se speciálním postojem, schopnost uvědomovat si ty procesy s akceptujícím postojem, to, že to vidíme, co se v nás odehrává všechno, ale bereme to, že to tak je, aniž bychom k tomu měli odpor, anebo si chtěli nějak řečovitě udržet věci, které udržet nejdou, protože se neustále v tom našem prožívání mění. Já budu trošku stručný v tom úvodu. Všímavost považuji taky za obecný psychoterapeutický faktor, který ve skutečnosti je přítomný v jakýkoliv psychoterapii, i když nepoužívá slovo mindfulness nebo všímavost. Ve skutečnosti ta schopnost všímavosti je rozhodující nebo důležitá přinejmenším pro jakoukoliv psychoterapeutickou změnu, když se chceme vymanit z nějakých patologií, které nás ovládají a dosáhnout větší svobody a spokojenosti, potřebujeme k tomu všímavost. Z hlediska buddhistické psychologie je všímavost taky klíčovým faktorem, který vede k sebe přesažení self-transcendence a lidsky. A zajímavý je, že právě ta rozvinutá všímavost způsobuje v osobnosti člověka trvalý a nevratný změny. Kdyby to někoho z vás zajímalo víc podrobně, tak se tím zabýval Jack Engler, psycholog z Harvardovy univerzity, můžete dohledat jeho studie.
V současné době ta mindfulness, tak jak je prezentována teď takovou tou novou vlnou zájemců, který vlastně školí takové ty 8-týdenní programy a tak dále, zůstává z velké části na takové základní úrovni, což je celkem fajn, protože když člověk tu schopnost se rozvinout, tak musí někde začít. Ta základní úroveň je spojovaná s takovým tím tady a teď, že vlastně se učíme trošičku méně myslet a zase trošku jako to mají malé děti předškolní, být té přítomnosti skrze vnímání, pouhé vnímání toho, co probíhá v přítomnosti. To je taková z mého pohledu úroveň číslo jedna, takový základ. Když se té všímavosti někdo věnuje potom trošku víc, a to se taky objevuje už i v těch programech, které dneska běží všude možně, tak se učíme si všímat taky pocitů, emocí, nálad a učíme se i je nějakým způsobem akceptovat. To už je práce mnohem náročnější, dostat se do té přítomnosti, to jde celkem rychle můžeme pocítit i ten tu úlevu a ten benefit toho, co se s náma stane, když přestaneme přemýšlet, tak jenom prostě jsme, jo, je to bytí v té přítomnosti. Ta úroveň, kdy se učíme zacházet s těmi pocity, ta už trvá podstatně většinou díl a dá se podpořit různými způsoby. Učíme se vlastně akceptovat i ty nepříjemné věci a než se naučíme akceptovat, tak vůbec si je uvědomovat, protože tohle dneska lidi moc neumí. Z hlediska Buddhova učení a z buddhistické psychologie nicméně nejzajímavější až ta úroveň, kterou tady jsem vyčlenil jako třetí, která vede vlastně k naprosto radikální změně chápání sebe sama. O tom budu dál ještě mluvit, budu to nazývat, že to je sebepřesažení. Jo, že se mění naše porozumění tomu, kdo vlastně jsme a spolu s tím, jak si povíme za chvíli ještě trošku podrobněji, tak se mění spousta věcí, jak prožíváme, jak zvládáme různé věci. Pro zajímavost, protože nepředpokládám, že byste znali tyhle jako hlubší úrovně všímavosti, aspoň která rozhodně nepředpokládám, že byste je znali všichni, tak tady mám trošku jinou definici toho, co je všímavost. A ta definice se vztahuje na všímavost, která už je rozvinutá. Když někdo jede na meditační retreat nebo se stane třeba buddhistickým mnichem a žije pár let někde v Ázii a medituje hodně, tak potom by se ta jeho všímavost dala definovat takto, že to je okamžik za okamžikem probíhající pozorování tří charakteristik každého jednotlivého procesu neboli fenoménu. Ten člověk, který má všímavost rozvinutou, tomu se rozpadne vědomí, jako kdyby na jednotlivé atomy, by se dalo říct, vidí celý ten matrix, z čeho se to vědomí skládá, a vidí, že každý ten fenomén, každý pocit, každá myšlenka, každý vjem a tak dále se prostě vždycky na chviličku objeví, chviličku trvá, pak zase zmizí. Jako kdybyste viděli okýnka filmu, že vidíte každý jednotlivý okýnko, jak v tom vědomí to prostě jede jedno za druhým, všechno vzniká a zaniká. Tam teprve začíná to, co ty buddhisty zajímá, teprve tady oni mluví že o tom, že tohle je ta všímavost. A souvisí to s tím, že když pozorujeme takhle fenomenologicky v té rozvinuté všímavosti tu mysl, tak vlastně začínáme vidět to, že každý ten fenomén, který v tom vědomí se objeví, má něco společného s tím dalším. Že všechny ty fenomény jsou pomíjivé, trvají vždycky jenom malou chviličku, jsou neuspokojivé v tom smyslu, že už jenom proto, že pořád pomíjí, tak tam nelze najít jako nic, co by nám přineslo nějaký trvalou spokojenost. No a taky začínají ti meditující vidět, že to, co si myslíme, že je já, tam nějak jako vůbec do toho nepasuje. Že všechny ty věci se probíhají tak jakoby automaticky, že je neřídíme, jo, že je nemůžeme tak přímo ovládat. Můžeme si jich být vědomi, ale z velké části jo, v té mysli prostě probíhají v nějakém stroji, který prostě dělá svoji práci. Takže tohle takhle vypadá rozvinutá všímavost. Když meditující rozvine všímavost do téhleté úrovně, no tak tím, že vnímá tu neuspokojivost a on je to takový jako tam je spousta zážitků, jo, který někteří jsou děsivý, někteří jsou takový jako, že fuj, tajk, co to je všechno za prchavý věci, já chci z toho pryč. Tam vznikne taková, říká se tomu touha po osvobození,
ale chvilku to trvá, protože když po něčem člověk touží, tak ta touha ho vlastně blokuje. Takže paradoxně teprve ve chvíli, kdy se na to díváte, co v té mysli všechno probíhá, a už tak trochu rezignujete na to, že byste se z toho mohli nějak vymanit a smíříte se s tím, že prostě se budete jenom dívat a dívat a dívat, no tak pak se někdy stane, že se poskládá pár podmínek, které se sejdou v jeden okamžik a tam mysl se vynoří z toho Matrixu a tam se mluví o takzvaném vstupu do proudu, což je první zkušenost s tím, čemu se říká Nibbana nebo Nirvana. Takže takhle nějak to vypadá v té meditaci. Než se člověk dopracuje na tuhle úroveň, aby se vynořil z toho Matrixu v té prázdnotě, obvykle to trvá v těch nejúspěšnějších případech minimálně pár týdnů, ale často je to práce na mnoho a mnoho let, jo, že ti meditující musí jezdit minimálně třeba jednou ročně na 4 na 6 týdnů a meditovat od rána do večera a pak se občas poštěstí někomu, že se tenhle ten zážitek dostane, dostaví. To, co je důležité pro mě jako psychologa, že ten zážitek sám o sobě a vlastně, když jsem pobýval mezi mnichy na Srí Lance, tak taky vlastně oni se tolik nezajímají o tu meditační zkušenost jako takovou, ale zajímá je především, jak se teda promítne do toho každodenního života. Když přijdete za meditačním učitelem a nahlásíte mu, že jste zažili nirvánu, tak on se zatváří tak jako, že takových už bylo. A pak vlastně nicméně vás pak sleduje tak ještě asi rok, a když během toho roku se ani jednou nerozčílíte a tak, tak se začne tvářit, že možná, že to teda nějaký docela dobrý zážitek byl. Jo, ale pozná se to teprve podle těch důsledků. Nedá se to úplně poznat, protože ta zkušenost je samozřejmě slovy těžko popsatelná, těžko si na základě toho, co mu vyprávíte, on může ověřit, jestli jste to opravdu zažili, nebo jestli jste si to někde přečetli. Ale pozná se to podle těch důsledků, podle toho, jak žijete potom ten další život. Pokud je tam výrazná změna v tomhle směru, tak možná, že to bylo ono. Co tam mění se především v tom prvním takzvaném vstupu do proudu, je právě to, že člověk pochopí, že to já, se kterým se běžně ztotožňujeme, vlastně neexistuje, že to je náš koncept, nějaká naše představa o tom, kdo my jsme, která ale neodpovídá úplně zkušenosti, skutečnosti. Já půjdu dál, některé ty věci si můžete průběžně číst na těch slidech. Když to zjednoduším a shrnu, aspoň z mého pohledu, tak teda ty hlavní důsledky té meditační zkušenosti by se dalo říct, že tam je změna v tom chápání já. Člověk přestává lpět na tom svém popisu, kdo já vlastně jsem, nezajímá ho takový ten příběh o já. Co se rozvíjí dál, a stojí to myslím za zmínku, je soucit k sobě i k druhým, když to zjednodušíme. A co je zajímavé, tady na to samozřejmě bohužel nemám moc prostoru, tak to jenom zmíním krátce, že se taky rozvíjí etické jednání, protože jeden z takových vedlejších dopadů těch vhledů je, že člověk začne chápat, že když dělá něco, co je provázeno nějakým zlomyslným, zlovolným záměrem, takže to přináší víc utrpení, zatímco když se chová laskavě a líbně, tak to přináší víc utrpení. A tak sám, aniž by mu někdo diktoval nějaké přikázání, vlastní zkušeností si odvodí to, že začíná se chovat poměrně čistě, nekrade, nelže a tak dále, protože prostě vidí, co to v tom prožívání potom jakoby dělá. A ve vlastním zájmu trošku taková lehce sobecká motivace, jo, se toho začíná vyvarovat. Takže to jsou dopady nějaké hlubší meditační zkušenosti. Já bych tady zmínil ještě to, aspoň krátce, proč je to já, aspoň z mého pohledu, tak důležité. Já jsem za 20 let meditační, ale spíš psychoterapeutické praxe zjistil, protože se zabývám téměř každý den lidskými příběhy, jejich různými trápeními, stresy a různými potížemi, které lidi za mnou přivádí, tak jsem zjistil, že když se dívám na to, co ti lidi vlastně prožívají, tak velice často se dobírám k tomu, že někde v jádru těch potíží je právě často velmi skryté takové přesvědčení o vlastní nedostatečnosti a pocity, kterým se odborně říká shame, čili pocity studu,
že nejsem dost dobrý a tak dále. Tyhle ty pocity jsou z mého pohledu skrytý za 80% všech možných symptomů, se kterými se ve své praxi setkávám. No a důležitý je právě, že tyhle pocity nevznikají nijak jinak, než prostřednictvím našich myšlenek o tom našem já. Prostě někde velice automaticky, velice často ani neuvědomovaně, my si sami sebe kritizujeme, někdy se mluví právě o tom vnitřním kritikovi, nějak se hodnotíme, schazujeme, že za nic nestojíme, pak se podle toho cítíme, ale protože ten pocit je prakticky nesnesitelný, tak pak nakonec se dá spousta obranných mechanismů, který vedou k tomu, že se rozvíjí další a další symptomatika. Ale někde v tom jádru je pocit nedostatečnosti, zraněcenosti, který ale vzniká z toho přesvědčení, že existuje nějaké trvalé, neměnné já. Jakmile tohle přesvědčení díky meditaci člověk prokoukne, že je neodpovídá skutečnosti, přestane věřit na existenci nějakého trvalého já, tak vlastně radikálním způsobem odpadají tyhle ty pocity nedostatečnosti. Protože když není vůbec žádné já, tak nemůže být ani nedostatečné já. Tak to je, to vám tady právě něco, co jsem zkoumal 20 let, asi ve dvou minutách, tak nevím, jestli z toho budete moudrý, ale věřím, že se když tak potom doptáte nebo nějak zareagujete, až to je důležitost. Tolik teda ve zkratce, k čemu vede meditační zkušenost. Pojďme teďka se říct něco o psychedelicích a psychedelické zkušenosti. Tady já se cítím o dost míň jistě v tom povídání, protože těch mých zkušeností psychedelických je výrazně méně než těch meditačních. Zároveň předpokládám, že řada z vás, když jste se sešli na akci pořádaný Beyond Psychedelics, tak asi zkušenosti v téhle sféře máte, takže budu rád, když mě pak třeba skorigujete, pokud jsem na základě svých omezených zkušeností udělal nějaké ukvapené závěry. Ono je to o to složitější, že na rozdíl od té meditace, kde je ta trasa meditační celkem jasná a 2500 let jako ověřená a pořád v podstatě podobná, tak ty psychedelika už jenom to, že za prvý je jich vícero, že trošku jiný prožitky vyvolá jí lisová, ty jiný prožitky třeba peyot nebo ayahuasca. A další věc je, že tam velkou roli hraje, jak asi víte z vlastní zkušeností, nějaký setting, nějaký záměr, potom ta integrace, která následuje, takže je tam spousta vlivů. Je poměrně těžké abstrahovat nějaký jako obecnější charakteristiky těch zkušeností, takže berte to trošku s rezervou, ale přesto, když jsem studoval literaturu a i vlastní zkušenost do určité míry, tak co bych řekl, že může upoutat začátečníka někoho, kdo po prvé, po druhé, po třetí si zkrátka zažije nějakou psychologickou zkušenost, je to, že je tam výrazný, na rozdíl od té meditace, poměrně výrazný nějaký smyslový aspekt, ať už jsou to třeba vize u některých těch psychologika nebo nějaké další zkušenosti smyslové. Co je zajímavé už, a k tomu se pak snad ještě krátce vrátím, že má tam ta psychologická zkušenost taky něco dělá s našimi emocemi a tady si právě myslím, že to je oblast, která by i meditující možná mohla být jako ku prospěchu. Někdy se mluví obrazně řečeno, když to vím, možná, že to je i doslovné, o nějakém takovém otevírání srdce, že se učíme právě tomu soucitu té laskavosti, což je i pro meditující něco zajímavého. Může tam být ale i ten narrativní aspekt, že ty různé archetypální příběhy a symboly samozřejmě nám jako potom vyvolají spoustu myšlenek a tak dále. Ale co je zajímavé, a nemusí to někomu, kdo má těch zkušeností zatím třeba méně, ještě hnedka nemusí si to uvědomit, že se i u těch psychedelik mluví o takzvaném rozpouštění ega. V tom a v té anglické literatuře, jak vždycky psané, se tomu říká ego dissolution. I psychedelická zkušenost ve skutečnosti vede k tomu, že to naše já, tak jak ho běžně chápeme a zažíváme, se jakoby rozpadá. Tady vidíte, že se popisují vlastně dvě takové komponenty tohoto procesu. Jedna je taková ta
víc děsivá, kdy je spojení, ten zážitek je spojený často se strachem, my se nějakým způsobem rozpadáme, bojíme se a ocitáme se v takové zvláštní prázdnotě, která nás zpravidla z začátku leká, ale má to i vlastně komponentu takovou příjemnější, že to naše já, když se rozpadne, tak my zažíváme takové ty zážitky sjednocení, propojení, jo, toho, že jsme vlastně součástí nějakého jednoho velkého celku, to už je ta příjemnější část. Já nemám tady tolik prostoru, nicméně dal jsem sem aspoň tenhle ten slajdík, že asi jste pochopili, že to já mě hodně zajímá, takže sleduju i neurovědecké studie z této oblasti. Tenhle ten článek je starý teprve pár měsíců, velmi obsáhlej, mapuje to já v našem mozku. Přijde mi zajímavý, tady to snad můžu říct, když se podíváte na to D1, což je takový to já, který pozoruje všechny ty procesy, tak v podstatě je to někde tady, to znamená, tam se někdy vysví takové to třetí oko, je zajímavý, že ta neurověda vlastně nějakým způsobem k tomuhle zdá se taky dospívá. Tady to vemu asi šmahem, ale ono těch já je jakoby odborně definovaný vícero, to, o čem jsem zatím mluvil, je především takzvané narrativní já, to znamená, to jsou ty příběhy, domněnky, nějaká naše představa o tom já. Pak se ale mluví taky o já jako tom prožívajícím subjektu, anebo o já, který je spojený s naším tělem, že my se identifikujeme s tím tělem. I psychologické zkušenosti dávají obou těmhle já docela slušně na frak, zvláště když si vezmeme nějaký vyšší dávky některých látek. A nejenom, že se teda rozpadá to narrativní já, ale dochází u některých těch psychedelik i k tomu, že se rozpadá i to minimální já, což je pro meditujícího třeba velmi zajímavý, protože tam právě tušíme tu velkou podobnost. Tady to jenom prolítnou, je tady vidět graf, jako kdyby tam byly dvě dimenze toho já, jedna je ta narrativní, že ty naše příběhy nás přestávají zajímat, chápeme, že jsou vlastně to jenom nějaký myšlenky, nic víc. No a mizí tam potom i to vědomí těla, i vědomí toho, že se nacházíme v nějakém prostoru, na nějakém místě, protože v té jednotě tohle to odpadá a to já se tam zkrátka úplně rozpadne. Jaký mají psychedelika jako dlouhodobější dopad na osobnost člověka, to je samozřejmě otázka, která by mohla tady být diskutována několik semestrů. Já jsem si tady neodpustil ukázat tabulku z výzkumu, který jsme dělali asi před rokem s Luckou Havlínovou, kdy jsme lidem, kteří absolvovali zkušenost s tou žábou ropuchou koloráckou, neboli Bufo Alvarius, tak jsme jim dávali dotazníky psychologický předtím, než šli na tu zkušenost 3 dny po ní a pak ještě 2 měsíce po ní a zachytili jsme právě v těch dimenzích, o kterých tady mluvím, docela výrazné posuny, to Cohenovo D, 1,4, to už je docela slušný posun a viděli jsme, že teda i po těch 2 měsících tam přetrval nějaký poměrně znatelný rozdíl v té nepřipoutanosti já a soucitu nasměrované směrem k sobě. Není pochyb o tom, že psychedelika mají nějaký terapeutický efekt. Já musím říct, že mám obrovskou radost, že v Národním ústavu duševního zdraví teď probíhá několik studií. Já jsem tam s okolností před týdnem se bavil s kolegy s Filipem Tilšem a Tomášem Váletníčkem a Cyrilem Hešlem tady o tomto. Velmi slibné výsledky, je jasný, že v této oblasti mají psychedelika velkou budoucnost. Nicméně pro z hlediska člověka, který se zajímá o mindfulness, teda je zajímavý, že psychedelika rozvíjí tu sebepřesažení, rozvíjí soucit a dohledal jsem studie, které zdokumentovaly i to, a tady vidíte tu podobnost, že psychedelika stejně jako meditace taky vedou k etickému jednání. Samostatnou kapitolu by byl třeba vztah k přírodě a tak dále, který by se možná dal začlenit do tohoto toho bodu etického. Dal jsem si tu práci, byla to teda zabíračka, tady v přední lavici sedí jeden můj kolega neurochirurg, tak ten mě možná tady doplní nebo zkritizuje ty mé studia.
Já jsem se díval, kde v tom lidském mozku přesně se teda to já dá dohledat. O tom je teda studií už poměrně hodně, takže tam ten první řádek té tabulce je celkem spolehlivý. Ten druhý je s otazníky, protože ten soucit, který mě taky hodně zajímá, ještě v tom mozku není tak úplně lokalizován, těch studií je méně a není to ještě úplně tak přesně jisté, kde to v tom mozku jako probíhá. Nicméně v obou těch případech ty oblasti je zajímavý, že i ve studiích odborných, který vlastně monitorovali mozek pokročilých meditujících, ale zdůrazňuji, že mluvím o pokročilých meditujících, to znamená o lidech, který mají třeba více než 10 000 hodin nameditováno, někteří mají třeba 50 000 hodin. Jo, nemluvím o lidech, kteří prošli 8-týdenním programem a nameditovali, já nevím, kolik, 20 hodin nebo tak. Jo. Takže u těch pokročilých meditujících, co se děje v mozku, a když to srovnáme, co se děje při vysokých dávkách psychedelik, tak vidíme, že tam ten mozek vlastně reaguje stejně. U soucitu tam je to zatím méně spolehlivé, ale pro odborníky, kteří si pak třeba budete chtít stáhnout tuhle prezentaci, tak podívejte se do těch článků, nějaké podobnosti, které jsou minimálně zajímavé, tam najdete. Takže zatím jsme si řekli něco o fenomenologii a neurofyziologii meditačních a psychologických zkušeností. Věděli jsme, že tam je řada zajímavých podrobností. A podobností, a tady máme ještě nějaké další srovnání. To už je věc, kterou očekávám, že možná vyvolá diskuzi, takže budu rád, když potom řeknete své komentáře k tomu. Když jsem se nad tím zamýšlel, tak jsem si říkal, že vlastně ta meditace je cestou, která je hodně pomalá. Než se člověk dopracuje k těm opravdu zajímavým zkušenostem a nějakým dopadům, tak to poměrně dlouho trvá. Tady pán v přední lavici přikivuje, asi to zná. Je to makačka. Jo, je to makačka, pokud nemáte nějakou nastřádanou dobrou karmu, že se někdo se mu to jako podaří rychle, tak ve většině případů mezi těmi meditujícími se opravdu pohybují dlouhou dobu, tak to jsou roky tvrdý dřiny. Ta meditační cesta zahrnuje teda, než se k těm zážitkům člověk dopracuje, nějakou poměrně dlouhodobou přípravu, která navíc nespočívá jenom z té meditace. Člověk se trénuje i v nějaké etice, rozvíjí řadu dalších schopností, nejenom všímavost, ale i soustředění a další a tak dále. Jednoznačně nicméně je směrován těmi meditačními učiteli k tomu, aby vlastně během té meditace právě reflektoval procesy, které probíhají v jeho mysli. A tady může být jeden z poměrně významných rozdílů, protože ta psychedelická zkušenost, pokud člověk není provázen nějakým možná zkušeným šamanem nebo někým takovým, tak může strhávat pozornost spíše k těm obsahům, jo? Obsahům těch zkušeností. U té meditace nás vlastně obsahy vůbec nezajímají. Pokud se tam objeví nějaké myšlenky nebo vize, tak ten obsah té myšlenky nebo vize meditující se o to nestará. Jediné, čeho si všímá, že je tam ten proces myšlení nebo proces představování. To může být jeden z rozdílů, že je i směřován tímhle tím směrem. To, co mě zajímá jako psychoterapeuta, že takzvaná maladaptivní emoční schémata, to je něco, co se týká těch emocí a našich všech možných patologií, které prožíváme, jsou v té meditaci překonávány vlastně především právě prostřednictvím, že my nějakým způsobem prokoukneme. Zaprvé si všimneme, uvědomíme, co vlastně v té naší mysli přesně se děje a nějak a zároveň tím, jak to prokoukneme, co tam probíhá, tak nacházíme vlastně nějak, dalo se říct, kognitivně tu cestu ven a nějak to měníme. A co je důležité u té meditace, bych to zdůraznil, že tohle tím, jak je to cesta pomalá, jak je velmi jako vědomá, tak ten meditující se učí všechny ty zážitky vlastně se k ním dopracovávat díky jakoby záměrně, má to do značné míry ve svých rukou, ví přesně, co dělá, i když to trénuje často roky, tak ale potom, když se naučí, například s tou nibánou je část meditujících, který si osvojí tu dovednost se do té nibány dostat potom kdykoliv, kdekoliv, klidně v tramvaji tady někde v 22, když
projíždějí Prahou, takže oni už prostě vědí, jak to nafičit, aby se tam na chvíličku vynořili. U psychedelik, i když tady možná můžete se mnou diskutovat, aspoň z počátku se ten člověk, který si nějakou látku nebo rostlinku nebo něco vezme, dostává na rozdíl té meditace k velmi jako zajímavým, bychom říct mystickým zkušenostem poměrně velmi rychle, ale to, ta míra jeho přičinění je, řekl bych, přinejmenším menší než u té meditace, protože tady ta látka nám v tom hodně pomáhá. Samozřejmě je důležité, jaký máme záměr, jak se připravujeme a tak dále, to tam hraje jistě velkou roli, ale ta látka zkrátka nám jde hodně v tomhle naproti. To vědomí se katapultuje do někdy pro nás do té doby nepředstavitelných oblastí a stavů vlastně velikou rychlostí. A nevím, jestli jste někdo byli třeba na té Žábě, tak tam je to pár desítek vteřin a jste tam. Jo. A ta zkušenost jako taková přináší poměrně velmi intenzivní, a to já vnímám jako určité riziko, že někdy jako fascinující, vzrušující a obsahově bohaté zážitky z pohledu mindfulness, to vnímám jako riziko, protože ta mindfulness nás právě vede od těch obsahů spíš k pochopení toho, co je za tím matrixem. Jo. Hledáme spíš ty mezery mezi těmi obsahy, než bychom se nechávali těmi obsahy strhávat. Nicméně musím říct, že moje osobní zkušenost je taková, že psychedelika velice jako efektivně, a to myslím, že souvisí s tou terapeutickou, jako terapeutickým působením psychedelik, dovedou vlastně ukázat té mysli, jak vlastně prožitkově vybřednout z těch maladaptivních emočních schémat, které jsou provázeny třeba strachem, nenávistí, pýchou a podobně, protože vám prostě tam najednou naláduje tu lásku a soucit, a jakmile to ten mozek jednou zažije, jo, tak pravděpodobně si z toho něco odnáší, k čemu by v té meditaci mohl zpět opravdu roky, roky, roky. Tady myslím, že je něco, kde psychedelika můžou meditující inspirovat. Já to řeknu asi rovnou, když jsem se k tomu chtěl dostat tak na chvíli, že tím, že znám desítky meditujících lidí, kteří opravdu tráví třeba i v té Asii spoustu let v klášterech a tak dále, tak veškerou úctou v těmhle všem mým kamarádům si myslím, že 80% z nich, že by jim velmi prospěla buď pětiletá psychoterapie, anebo možná právě pár psychedelických jakoby, zkušeností. Ale pokud teď se připadáte nadřazeně, že psychedelika jsou super, tak musím říct, že teda, když už jsem to napouz, tak zase si myslím na druhé straně, že lidem, kteří mají za sebou 60 ayahuaskových ceremonií a pořád se v tom svém životě pořád stejně plácají jako předtím, tak těm by zase možná dost prospěla meditace. Jo? Takže tolik ve stručnosti, já se možná k tomu ještě za chvíli vrátím. Jo, ten poslední bod asi nemusíme komentovat. Čem se teda mohou ta meditační zkušenost a ta psychedelická nějak vzájemně inspirovat a doplňovat? Tak jak jsem se nad tím zamýšlel, tak tohle jsou moje teda postřehy, budu rád, když je potom doplníte. Myslím si, že co může všímavost nabídnout třeba i lidem, kteří mají rádi psychedelika, experimentují s nimi, nebo nějak systematicky jejich prostřednictvím pracují a léčí se, že ta všímavost nám právě pomáhá abstrahovat od těch obsahů, pomáhá nám vidět strukturu toho našeho prožívání, opakující se vzorce, což třeba z hlediska psychoterapeuta je dost zásadní, že ta fascinace těmi obsahy opravdu jí pokládám za rizikovou. Takže já si nemyslím, že by se všímavost a psychedelika vylučovaly, dokonce si myslím, že i v průběhu některých zážitků je možné si všímat, když jste na ayahuaskové jízdě, jak se tomu říká, pár hodin, jo, tak můžete si všímat, co se tam děje. Vede teda k nějakým jako univerzálním vhledům do lidské zkušenosti a rozvíjí právě tu schopnost umění, kdy se rozřízí šťastně,
kterou si ten meditující odnáší a která přesahuje ten vlastní meditační zážitek, která potom trvá třeba zbytek života. To myslím, že je něco velmi cenného. Rozvíjí teda trvalé, nikoliv jenom přechodné, nějaké mentální schopnosti, dovednosti, nějakou moudrost, jo, kterou vám nikdy nikdo už nevezme. V té meditaci je to natolik vědomé, že když jednou něco prokouknete, tak to s vámi, pokud teda asi ne, vás nepostihne nějaká demence, nebo si nepročicháte mozek toluenem, nebo něco takového. Za normální okolností prostě ta zkušenost a ta dovednost vám zůstává dlouhou dobu. A myslím si, že všímavost je úplně perfektní pro i zvládání třeba některých těch náročných psychologických zkušeností. Myslím si, že tady ten současný taky, kromě boomu mindfulness, tady zároveň probíhá obrovská renesance, že v oblasti psychologie, to vám nemusím povídat. Lidi s tím experimentují legálně i nelegálně a dá se předpokládat, a my už se s tím setkáváme, já i kolegové, terapeuti s lidmi, kteří vlastně nás vyhledávají po té, co prošli nějakou, řekněme, destabilizující psychologickou zkušeností, a my je pak dáváme dohromady. Jo. Takže tam ta všímavost může velice pomoct, protože vlastně člověku pomůže zvládnout, ať už prožil cokoliv. Co si myslím já, že zatím ještě na tom západě je jakoby vědci prostudováno málo, je, že ta meditace v tom původním buddhistickém kontextu je spojená s obrovsky sofistikovanou, zajímavou, fascinující psychologií, a myslím si, že i studium teoretické všech těch souvislostí o mindfulness a meditaci může být prospěšným lidem a může jim pomáhat porozumět tomu, co se děje i v té psychologické zkušenosti, a může pomáhat potom s integrací takové zkušenosti. Teď to vezmeme z té druhé strany. Upřímně, jako člověk, který je primárně spíš meditující, než jakoby, někdo, kdo používá psychedelika, tak si myslím, že ta psychedelická zkušenost, stejně jako třeba ta psychoterapie, má podstatně blíž takovým těm každodenním našim věcem, že se dotýká věcí, které opravdu řešíme v životě, našich vztahů a tak dále. Je potřeba říct, že ten cíl té meditace je někde jinde, než vyřešit vztahové potíže nebo psychoterapeutické potíže. Ta meditace jde někde daleko, daleko za to, a to, že občas nám pomůže zvládnout tyhle ty každodenní věci, vztahové problémy a tak, to je spíš vedlejší produkt. A já se právě setkávám s tím, že někdy už meditující, který dosáhl poměrně dobrého pokroku v té meditaci, tak ale s tou každodenní sférou jeho problémů to zatím třeba neudělalo skoro nic moc, ani po 10 letech praxe. Jo, že tam je dobrý podle mě to právě doplnit, buď psychoterapii, což má své výhody, je to bezpečný, anebo případně těmi psychedeliky. Myslím si, že psychedelika, tak jak jsem měl možnost se s tím seznámit, tak už prakticky nebo teoreticky, hodně můžou pomáhat při rozvoji soucitu. Já když jsem pobýval v té Asii delší dobu v nějakých těch meditačních centrech a tak dále, tak jsem viděl, jak vypadá meditační vlastně pokrok u těch místních lidí, jak už to byli Barmánci, Tajci, Sinhálci a podobně, a jak to vypadá u západních meditujících, kteří tam teďka v hojném počtu taky pobývají. A tam jsou obrovské rozdíly. Já si myslím, že to je tím, že naše výchova je velmi odlišná. Ty, dejme tomu Sinhálci, který znám já nejvíc, oni mají to srdce otevřené od jak živa, protože od malička jsou obklopení spoustou lásky, bezpodmínečného přijetí, a oni si tu schopnost soucítit se sebou a být laskaví k sobě i k druhým, to je pro ně samozřejmá věc, takže oni v té meditaci se tím nepotřebují nějak zvlášť zabývat, a když rozvíjí vhled a zároveň úplně samozřejmě mají i ten soucit a laskavost, tak v té meditaci jim to docela frčí. Jenomže to není případ lidí ze západu, ani Čechů, ani lidí z dalších západních zemí. Takže tady si myslím, že pro nás speciálně je vlastně výhodný, jako jedna z možností, použít
tyhle ty látky, jako je třeba peyot nebo další, který nám pomůžou to srdce odevřít a ono by se to v té meditaci mohlo potom velice dobře zúročit, nemluvě o každodenním životě. Myslím si, že právě ty psychedelika mají tuhle tu možnost, moc jakoby zprostředkovat poměrně rychle docela výraznou, hmatatelnou, korektivní zkušenost. Ten mozek si to prostě vyzkouší a i když to neznamená, že po té, co ten trip skončí, že jako úplně automaticky vám to tam naskakuje, tak přeci jenom někde v té hlavě to je a jako kdyby ta mysl a asi i mozek stává se to dostupnější. Já když jsem studoval nějaké další debaty kolegů, kteří mají zkušenost s meditací a s psychedeliky, tak jsem narážel na různé názory, že někteří varují před těmi riziky těch psychedelik a tak dále. Já nakonec jsem se stotožnil tady s Charlesem tím, že ano, je to nebezpečný, má to svý rizika, vídám různý průsery lidí, kteří se, zvláště když si to tak jako dají v nějakém nemoudrém kontextu někde na párty, tak to může dopadnout velice špatně, ale na druhou stranu já v tom prostě vidím ten pozitivní potenciál a nezkoušet to za určitých podmínek si myslím, že je taky vlastně nebezpečný, že pak zůstaneme někde na povrchu v tom našem životě. Mám tady pár doporučení, doufám, že to budete brát jako opravdu doporučení člověka, který prostě má na to nějaký náhled, já bych nerad jako působil jako nějaký chytrolín, je to oblast, která mě zajímá, ale samozřejmě jsem si vědom toho, že moje zkušenosti, zvláště té oblasti psychedelik, jsou omezené. Ale myslím si, že určitě to vidím tak, že abychom mohli s těmi psychedeliky zacházet dobře, abychom si z toho potenciálu, který tyhle látky v sobě mají, odnesli to dobré, abychom se nesetkávali s mnoha případy lidí, kteří po použití psychedelik skončí na psychiatrii, takže by nám bylo jako velmi ku prospěchu, kdybychom studovali celé to know-how kolem používání psychedelik z kultur, ze kterých s tím mají mnoha setletou zkušenost. Tak to je první věc. Jak už jsem řekl, myslím si, že taky stejně tak by bylo pro nás užitečné studovat tu buddhistickou psychologii, protože opravdu neznám sofistikovanější psychologie, než je ta buddhistická, ta západní, která se tady rozvíjí nějakých, já nevím, 150 let, je proti tomu v plenkách. Ty buddhistický mniši zkoumali tomhle smysl tisíce let do takové hloubky, která je pro západní psychologii běžně nepředstavitelná. Doufám, opravdu doufám, že bude tahle psychologie ještě objevená a bude se rozvíjet, až ji budeme studovat. Další doporučení je spíš pro kolegy vědce. Já jsem tak trochu doufal, že jich tady třeba pár někde v publiku zachytím, pro kolegů, kteří se zabývají různými výzkumy v této oblasti. Chtěl jsem zdůraznit, aby jsme se bavili o zkušených meditujících, protože to, co se děje v mozku člověka po 8 týdnech nějakého mindfulness programu, s veškerým respektem, není to též, co se děje v mozku člověka, který má tu zkušenost rozsáhlejší. Mám velkou radost, že třeba ve Spojených státech, ale už i v Evropě, ve Švýcarsku a na různých dalších místech se objevili buddhistický učitelé meditační, který zahrnují do meditačních retreatů používání psychedelik. Přijde mi to jako dobrý nápad docela, ale ta kombinace. A možná znáte tady tu knížku Psychedelická zkušenost. Víte, že už tyhle ty pionýři v oblasti psychedelik jako Jiri nebo Ramdas vlastně popsali, tohle je tibetská kniha mrtvých, a oni vlastně okomentovali a vysvětlili tibetskou knihu mrtvých s očima člověka, který má psychedelickou zkušenost. Takže tam bylo už nějaké prolnutí těch dvou oblastí. V té době, že v těch 60. 70. letech bylo docela běžné, že ty lidi zkoušeli obojí psychedelika i meditaci. A tady máme další knížku, můžu doporučit, pokud by vás tahle problematika zajímala, určitě si ji přečtěte. V té knížce je spousta rozhovorů s meditačními zkušenými, těmi nejlepšími meditačními učiteli na západě, kteří mají zkušenost s psychedeliky zároveň a diskutují právě ty podobnosti a rozdíly.
ještě asi tři doporučení, už to vydržíte pomalinko, směřujeme do závěru. Jo. Myslím si, že co je důležité, to je zase apel spíš na kolegy psychologi a terapeuty v obou případech, a ať už je to meditace anebo psychedelická zkušenost, studovat všechny ty úskalí, které vlastně obě ty cesty představují, všechny ty spirituální bypassy a další záležitosti. Myslím si, že i v téhle sféře se obě ty oblasti můžou navzájem inspirovat, protože stejně jako meditující může ulítávat na meditaci, a tak samozřejmě to platí i pro člověka, který experimentuje s psychedeliky, je tam řada podobností a v té psychoterapeutické práci s těmihle lidmi je to vlastně o tom stejné. Co bych chtěl ještě zdůraznit, že přijde mi dost zásadní, aby kolegové, kteří se tímto zabývají, zkoumali hlavně ty dlouhodobé účinky psychedelik, že se setkávám s tím, že řada kolegů je fascinována tou psychedelickou zkušeností jako takovou a třeba dotazníky, které dávají těm lidem na různých těch experimentech, vlastně směřují k tomu popsání té psychedelické zkušenosti. Ale jako kdyby to někdy trochu zapadá to, že OK, ta zkušenost může být zajímavá, ale k čemu to potom je? Jo, takže zaměřit se trošku na ty dlouhodobější dopady. Tady jsou příklady nějakých dotazníků, ale protože tady žádného kolegu nebo nerozeznávám, tak to asi projdu. Přijde mi jako zajímavá oblast, na kterou by bylo dobré se zaměřit, zkoumat právě taky dopad psychedelik na etiku našeho jednání ex post. Tady je prolnutí, chápu, že tyhle slidy jsou asi pro vás hodně odborné, ale myslím si, že by bylo zajímavé zkoumat tu psychedelickou zkušenost právě z pohledu těch takzvaně transdiagnostických faktorů, jako je všímavost nebo soucit, soucit se sebou, anebo ta nepřipoutanost. Já zatím je možná dvě, tři studie, které sledovaly třeba všímavost po psychedelikách, není mnoho, myslím si, že by to mohlo přinést hodně zajímavých poznatků, kdybychom se zaměřili tímhle směrem. Tohle asi pro vás význam nemá, kdyby tady byl někdo, kdo by se chtěl zaměřit jako výzkumník, udělat si třeba diplomovou práci, které vlastně doporučuju, jenom ty konkrétní dotazníky, které jsou vlastně zešly z toho výzkumu mindfulness, ale myslím, že by bylo velmi zajímavé použít právě do těch psychedelik. Tolik zhruba, mám na hodinky, no tak plus minus, byl jsem 3/4 hodiny až hodinu, že bude ta jakoby přednáška. Čili co, než vám dám slovo a k nějakým otázkám a diskuzi, tak doporučím svoji knížku, pokud vás zajímá mindfulness trošku víc do hloubky a její využití psychoterapii, mrkněte do ní, teď to je zrovna v každém knihu zjistí, protože já se dostal na pouty otisk. A jak už říkala Míša v úvodu, pokud byste chtěli prozkoumat spolu se mnou a s dalšími 5 lektory mindfulness zážitkově, ale nejenom mindfulness, můžete si vzít letáček a přihlásit se Míše do transformačního cyklu. Tuhle prezentaci je s obsáhlou literaturou, která seznamem literatury si můžete stáhnout z téhleté adresy, ještě si to vyfotíte na mobil, už tam vysí, dal jsem tam asi před hodinou. Já si zvláště cením toho systému literatury, ten je tam obsáhný. Takže tohle je ta adresa a zatím díky za pozornost. Teď chci pozvat vás k nějaké debatě, diskuzi, otázkám a tak dále. Takže teď máme slovo.